Hello there, dámy a pánové, zdravím vás u dnešního videa. Bohužel, vidíte to, co já. Dnes si dáme moji první reakci na Fizzyho. Ano, slyšeli jste správně. Na Fizzyho. Boho můj. Já Fizzyho bohužel sleduju u jistých jiných lidí, jak na něj reagují. Tak mě napadlo, proč neviděl taky, protože jeho content je takový. Sami víte, no. Takže dnes se podíváme na rande s holkou za 200 korun versus za 20 tisíc. Smajlík, srdíčka smajlík. Ač dvě hvězdičky challenge a dvě hvězdičky. Jdeme na to. Ale neumí. Dva do Paříže. Takže lidi, já jsem vážně zvědavý, jestli budeme mít štěstí nebo smůlu. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně odebírejte nás, ne jeho. Hned vedla tlačítko zvonečku a podívejte se na stránku www.fizzyshop.cz, kde najdete to nejsou. Já ještě merch nemám. A i tenhle úplně nový merch. Tak jo, já už asi nebudu pokecávat a myslím si, že třeba Humy by mohlo o dnešním dni rozhodnout. Lidi, proč to musím vybírat zrovna já, když tu zvolím jenom dvě stovky, to budu na sebe naštvaný. Mohl to vybrat třeba Fizzy, Kaja nebo Gabča. No, bohužel, Humy, je to pouze na tobě. No a nechceš mi jak poradit Fizzy? Ne. Asi ne, věč. No, tak pojď. Ne, jako mám vzít, já zavřu oči a... No, no, to je hrozný tohle. To je jaká? No, tak se podívej, Humy. Otevírám, to ti nic nevidím. Ne! Paštíku za 2 kila. No ne, Humy, to je moje. Já mám dneska 20 tisíc. No, tak se vem a už teď tohle si beru dvě stovky a jdu. Kdyby si je vzal Humy, tak by to bylo lepší. Vyhledávám letenky, protože mě napadlo letět do Paříže, kde je úplně úžasná Eiffelová věž. Momentálně jsem našel letenky takhle narychlo pro dvě osoby za 10 tisíc, což už je polovina, proto nám zbývá ještě 10 tisíc pro hodnotu. To je jako za 20 tisíc nádherný rande. Dobrý nápad, Fizzy. Mohl bych Káju baloučkom překvapit, protože ona vůbec netuší, že dneska vůbec nějaký rande bude. Tak jo, už jsem sehnal všechno potřebný a našel jsem tenhle super flag. No tak si to sem někam hodím a ukážu vám, co jsem si na dnešní rande připravil. Typický český rande. Tak jako první tady mám tenhle stan a tuhle deku. A to jsem samozřejmě nekupoval, protože to by 200 určitě nestál. To jsem vzal z chalupy. To si dám zatím stranou, to bude na později. No, ještě jsem vzal z chalupy takovouhle dečku, bude to jako o ubrustek, tak si to tady rovnou rozhodím. No, taková sítový pořádná romantika. Ale to je dětský hřiště, ne? Umí. Pěkně, nemám tu kytku. No, kytku v obchodě měli jenom umělou. A hlavně živá je drahá, na tu bych ani neměl. Tak si ji tady někde dám. Tak, moment. Aby voněla. Tak, dobrý. Tak, co tady? Boha. No, musel jsem koupit tyhle levný limonády. Tak, tam čas bude moc vybrat. Tři příchutě, to bych řekl, že je docela kvalitka. Tak, takhle. Dobrý, a co dám? Talíř na pečivo si připravím. No, vyšel jsem se s těma penězma, jen tak tak. Jeden talířek, takhle. Tak ukáž, co ti zbylo, ne? Polívky, doufám, že je Gabča má ráda. No ale. Dal jsem taky čtyři příchutě, aby si mohla vybrat. Nějaký rohlík, no, to dám sem. A samozřejmě svíčka, ta nesmí chybět. No, zapálím ji, až přijde. Tak jo lidi, jak můžete vidět, tak se společně s Kájou nacházíme na tajném místě a Kája zatím vůbec neví, kde je. Takže, tam svou přijela, ne? Já si myslím, že si to můžeš sundat. Tak, no, co na to říkáš, Kájo? Jsme na letišti? Ano, jsme na letišti. Kam letíme? No, do Paříže. Co? Jo, zažijeme tam to nejúžasnější rande. Páni,
Vracíš se? Jo. Tak paráda. No, tak můžeme vyletět. To je krásný výraz. Jedu zadarmo se svým kamarádem, s kterým natáčím každý den do Paříže. Jej, budu dělat radost. Ty hrazky, které mě vždycky dokážou zabít. Pokračujem, bohužel. Je? Tady měl být před 15 minut, to není normální tohleto. Typická ženská umy. Já jí zavolám. Já jí zavolám. Vydržte chvilku. No, ani to nebere. Není normální tohleto. No kde jsi? Já to tady mám připravený, mám tady něco speciálního. Tady mi stydne voda. No to uvidíš potom, až přijdeš. No, co teď mám dělat? Dobrý, už jdeš teda, jo? Jdeš. Dobrý, tak já ti jdu naproti, tak zatím, papík. Letím. Tak já jdu za ní. No teda, Kájo, tenhle automat je úplně plnej. Nemáš hlad nebo žízeň? No, žízeň, spíš teď, že si koupím nějakou vodu. No, tak jo, tak si ji kup, protože peněz máme stále dost. Ale Kájo, až přijedeme na místo, tak bychom si tam mohli potom koupit něco lepšího. No, to doufám. Paráda. Tak. A mám vodu. Super. Ahoj. Tady pro tebe něco má. Co děláš? Protože už tam neměli živý, no a chvátal jsem, no a taky jsem neměl peníze. A pojď, já ti něco ukážu, vem si tady tutičku hezky, nekoukej, a pojď, jdeme. Tadadrý! Je, rohlík, ten mám ráda. No dobrý, co to kurva? Tak, kašlu na to. Dáš si něco pití rovnou? Bole. Co, ale jsou tři výběry, kde to máš tři výběry, tak jakou si dáš? Kolu třeba, veď, to máš rada. Tak tomu rolíku to bude ideální. Tak, tady máš. Tam mám pít rovnou z flašky. No a jak asi? Jsem nevzal ani skleničku. A to už nebyly peníze, prosím tě, pij a nezdržuj, to je, ta bych chtěla za chvilku. Co jiného mi zbývá? No, tak si dej a tiško. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně už se nacházíme v letadle a vidíme úplně nádherný výhled. No, myslím si, že Káje se opravdu líbí, což jsem rád. A lidi, podívejte se, kolik s náma tady letí lidí. Je jich celkem dost, ale to nám vůbec nevadí. Gáby, ať máme pořádnou romantiku. Je, ty jsi teda romantik. Dobrý, viď? Tak jo, já jdu připravit. Tady polívčičku, no můžeš si vybrat, máme tady hovězí, kuřecí... Krevetovou! No, co jsem chtěl, já ale dobře, tak budeš jít. Vážně do plastových... Ta krevetová je fakt vynikající. Výborný, a co bude vlastně další chod? Je další chod, hele dej si rohlík a buď dobrá, jo? No, já si to jdu vzít a jdu stavit stan, dobrou chuť. Tak jo lidi, nacházíme se u našeho pokoje, takže přiložím kartu a pojďme. Vole, co jsem komu udělal? Wow, no, pořádně si ho svítíme. Tak, no teda, to tohle je vážně bomba. Světlo na kartu. Lidi, pojďme si ukázat, co všechno se tady nachází. Jako první začneme touhle postelí, která vypadá fakt skvěle. Posledně je tady tahle za velká plazmová luxusní televize. Pěkně malá na to, kolik to stálo. Fizi? Počkej. Fizi? Jasně, ten to zaplatí. Ale toho humy je sledovat vtipnější, protože... No jasně, je to humy, no. Pojď, co to je za hudbu, co tam dál?
To se k tomu vůbec nehodí. Basovka nějaké. A jako krásný výhled to zase. A jako jej jsou ve Francii, to je pěkný. Aspoň to vědo, to je smůj, skoro byl jen zvednutý les. What the fuck? Ale na zipline. To je bomba. Woohoo! Kam jedeš? Ona mi ujelo. Lidi, jak můžete vidět, chudák. Na stejky. Kaja si dala úplně ten samý. No a doufám, že jí chutná. Co Kajo, je opravdu dobrý? No, tak to je dobře. Jak se můžete podívat, tak jsme tady s Gabčou společně ve stanu. A Gabčo, jak bys ohodnotila dnešní rande? No, bylo to hezky, ale příště to budu organizovat radši já. Počkej, tak to mám brát jako pochvalu nebo jako urážku? No, přeber si to po svém. No, dobře teda. A vám, pokud se líbilo tohle video, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a dejte tady takový 50 tisíc. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a taky na tlačítko zvonečku. A ne. Gabčo, odkud máš tyhle stylový ponožky? www.fizyshop.cz. Přesně tak, tak zase u dalšího videa někdy ahoj. Schání šnervky. Je to tady. Má první reakce na fyzio. A zrovna takovýhle docela vtipný video jsem vybral. Ale musím říct, ten jeho content je zajímavý. Není špatný. Ale bože, ty herecký výkony. Jo, jasně. Ty je taká ani prostě, ty bylo jaksi úplně jedno, že je v Paříži. Co já bych za to dal se podělat v Paříži, to musí být tak nádherně. I když je tam bordel, krysy a všechno ostatní, ale je tam krásně asi. Zatímco humy, ty vole, někde v dětském parku s toho s Gabinou, tak je tam uklízej určitě. Ach jo. A co vy, jak hodnotíte fyzio video? Můžete zahodnotit palec nahoru či dolů, odběr a samozřejmě nějaký ten komentář. Takže si užijte, nebo spíš díky, že jste se hodnotili naší produkci a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.